teďka si dáme takový rychlý návod, jak si udělat takový bzučák, jako spustit bzučák. Jak se můžete všimnout na první pohled na bzučáku, tak tady prostě má plus a minus, prostě tak se tři. Prostě tady, jak teďka držím, tady tak je plus, je už tady vidět. A když si vezmeme prostě kabely, jo, to je tyhle jako to jsem teď bude líp, tak to teďka nepůsobím. Tak, a prostě to je spojený, tak teďka pro nás bude fialový kabel plusko. A teďka, když to vlastně vezmu a připojím to na Arduino základní desku, vlastně na 5 V a minusko připojím na 3 V. Ty pojďme vedle sebe. Teďka, když to zapojím, tam zvučí, takže takový rychlý tutoriál. Čaute.